Osvobozující verdikt pro starostu Troskotovic Michala Ordoše zazněl dnes u znojemského soudu. Politik byl obžalovaný ze zpronevěry 2,5 milionu korun a zneužití pravomoci úřední osoby. Nic z toho se u soudu neprokázalo, i když pochybnosti taky nikdo nerozptýlil. Nestandardní účtování faktur, nestandardní najímání dělníků, nepořádek v dokladech. Pro hřešky, kterých se starosta Troskotovic Michal Ordoš jednoznačně dopustil. Chyby, na které v minulosti upozornili i kontroloři ministerstva financí a krajského úřadu. Ale ne trestné činy. Ordoš od soudu odešel jako nevinný muž. Obžalovaný se podle paragrafu 226 písmeno B trestního řádu zprošťuje obžalovy. Nepodařilo se totiž dokázat, že starosta udělal všechno to, co mu žalobce kladl za vinu. A tak soudu nezbylo, než Michala Ordoše osvobodit. Starosta nicméně slíbil, že teď už si na všechny doklady dá pozor. Já si myslím, že ty problémy s tím účastním má každá obec, jenom se to prostě neprovedlo tak, jak se to provedlo detailně. Budu na každém zastupitelstvu chtít vidět i mimo zastupitelstvo, budu si chodit na ten obecní úřad, budu dožadovat doklady o platbách, kam je dával, kdo mu to odsouhlasil, kdo to podepsal. Michal Ordoš stál před soudem za to, že si údajně nechával proplácet fiktivní faktury za stavební práce. Dohromady za 1 400 000. Práce podle něj ale udělané jsou a jsou i zaplacené. Kromě toho si starosta údajně nechal 1 1/4 milionu určený společnosti spravující obecní vinohrad. Ty ale, jak tvrdí, vyplatil dělníkům, kteří na vinici pracovali. Soudce dnešní jednání uzavřel tím, že svého starostu mají nejlíp zhodnotit sami voliči. Michal Ordoš pak řekl, že neví, jestli vůbec bude ještě znovu kandidovat. Barbora Teofrová, Česká televize, Znojmo a Troskotovice.